Dámy a pánové, já vás vítám na přednášce, která se jmenuje Akce pro udržitelnost a která je jednou ze série přednášek zaměřených na to, jakým způsobem se vyrovnat s environmentální výchovou v nových očekávaných výsledcích učení, v nových rámcových vzdělávacích programech pro základní vzdělávání. Na co se zaměříme, tak nejdřív se podíváme stručně, jak to vlastně s pořizovými tématy v novém RVP vypadá. Pak se pokusíme výsledek učení, který nás zajímá, dát do širších souvislostí a podívat se trochu na související teorii. Podíváme se na to, jak příslušný výsledek učení souvisí s klíčovými kompetencemi a výsledky učení ve vzdělávacích oblastech a oborech RVP. Pak se dostaneme do oblasti doporučení, podíváme se na to, jak se s příslušným výstupem vyrovnat, jak bychom ho mohli zapracovat do výuky, jaké postupy používat. No a na závěr se vám dovolím doporučit různé programy a materiály a odkazat samozřejmě na literaturu, která by vám mohla dál pomoct. Tak pojďme na věc. V nových rámcových vzdělávacích programech, respektive v novém RVP pro základní vzdělávání, jsou na rozdíl od starého RVP definována tři průřezová témata, tedy péče o sebe a o druhé, společnost pro všechny a udržitelné prostředí, které nás tady bude zajímat nejvíc. Všechna ta tři průřezová témata tak potom jsou rozpracovaná na úroveň očekávaných výsledků učení, kterých není nějak přehršel, je spíš limitovaný počet, ale které jsou všechny provázány dohromady a jsou provázány jednak navzájem v rámci daného průřezového tématu, jednak jsou provázány samozřejmě i na výsledky učení dalších průřezových témat, no ale kromě toho jsou navázány i na další části kurikula, jako jsou očekávané výsledky učení klíčových kompetencí, no a samozřejmě i jednotlivých oborů. My se na některé z těch návazností podíváme. V RVP je určeno, že ke konci pátého ročníku, tedy ke konci prvního stupně, by v rámci průřezového tématu udržitelné prostředí žák měl splnit tři výsledky učení. My budeme zabývat postupně v jednotlivých přednáškách, ale tady v této přednášce se zaměříme na ten druhý, na výstup, který tedy říká, že žák se spolužáky naplánuje a uskuteční opatření zaměřená na posílení udržitelnosti ve škole, obci či okolní krajině. No, než se dostaneme k tomu, jak se s tím můžeme vyrovnat, tak ještě řeknu jednu důležitou poznámku. Nové RVP obsahuje spoustu informací a doporučení a doporučených metodických postupů. Co je ale důležité, je to, že závazný jsou právě tyto očekávané výsledky učení a všechno další je doporučující. Proto i to, o čem se budeme bavit v této přednášce, tak prosím vnímejte jako doporučení. Možný postup, se kterým se jednotlivé školy můžou ztotožnit, ale můžou si najít i vlastní cestu, jak ho naplnit. No, jaký je smysl a širší souvislosti tohoto výstupu? Tak jsou především dvě. To první, k čemu směřuje, tak je vlastně kultivovat schopnost žáků dělat něco společně, dělat nějakou společnou akci, nebo jak bychom řekli, tedy kultivovat jejich akční kompetence, jak se někdy říká. Tady v tomto ohledu vlastně výsledek učení koresponduje na příslušnou kompetenci Evropského rámce pro kompetence pro environmentální udržitelnost. Druhá oblast, druhý okruh, s kterým souvisí, tak je vlastně podpora celoškolního přístupu. To je oblast, s kterou vlastně souvisí všechny výsledky učení v průřezových tématech. My se toho oblasti nebudeme zabývat moc, ale aspoň stručně zmíníme, že vlastně tou myšlenkou celoškolního přístupu tak je to, aby environmentální výchova či vzdělávání pro udržitelnost, aby nebyly tématem jednoho nadšence, jednoho učitele, jednoho předmětu, ale by skutečně byly něčím, co propojuje celou školu, co podporuje mezipředmětový přístup, společné projekty a co samozřejmě se promítá i do managementu školy, provozu, propojování školy s komunitou. Je celoškolní přístup, je vlastně myšlenka, která se nám tady pořád vrací. Malý kus teorie.
Když se bavíme o kultivaci schopnosti dělat něco společně, o řekněme té akční kompetenci, tak nám teorie říká, že to je kompetence, která má tři základní části, tři základní komponenty. Na jedné straně samozřejmě to, že žáci musí vědět, co vlastně může udělat, a samozřejmě musí mít i potřebné související dovednosti. Tady jsou ty dovednosti trošku skryty v tom prvním výseku znalost akčních možností, ale je v tom právě to, vím, co můžu udělat v danou chvíli. Když se tady podíváme například z základní školy Čeperka, kde žáci dlouhodobě pečují o nějaké chráněné území, no tak k tomu patří to, že žáci musí vědět, jak o danou oblast pečovat, jaký je tam ten správný postup, co můžou dělat, co ne, a samozřejmě to musí taky zvládnout. Druhý důležitý předpoklad toho, že se akční kompetence rozvíjí, tak je to, že žáci jsou přesvědčeni o tom, že danou činnost dokážou a že na jejich podílu záleží. To je vlastně přesvědčení, které se rozvíjí zkušeností. Úspěšnou zkušeností bych měl podotknout, tedy tím, že žáci skočí rovno do té činnosti, skočí do té činnosti a dělají, zabývají se jí. Není to jenom tak, že by se učili oni, ale něco společně zvládnou a odejdou s pocitem, dokázal jsem to. No a třetí důležitá část se týká odhodlání k akci a to je vlastně motivace žáků, nejenom pokračovat v té dané činnosti, třeba tady v té ochraně přírodní lokality, ale vlastně přenosu se zabývat i dalšími činnostmi na ochranu životního prostředí a na podporu udržitelnosti. Je to tady takové to odhodlání, nejenom, že něco zvládnu, ale že chci přispět k řešení. Jsem motivovaný k tomu, abych se zabýval ochranou životního prostředí i v budoucnosti. No a to je opět motivace, odhodlání, které vzniká jako výsledek několika faktorů, jednak samozřejmě potřebných znalostí, postojů, ale právě třeba i toho přesvědčení toho, že něco zvládnu a zkušenosti, že jsem něco dokázal. Dokázal jsem prosadit změnu. Aby se tyto části akční kompetence rozvíjely, tak je tady několik postupů důležitých, které se nám potom odráží v těch samotných výsledcích učení. O některých už byla řeč, je velice důležité nejenom se bavit o tom, co by se mohlo dělat, ale zprostředkovat žákům zkušenost s tím, že něco skutečně udělají. Tedy nejenom výuka o akci, ale výuka akcí. I když to může být třeba akce docela malá, třeba jako tady vidíme sázení stromu. A není to jenom o tom učit se, že můžeme sázet stromy, je to zkušenost akce se sázením stromu. Důležitou součástí je i to, že žáci mají celou dobu pocit, měl bych říct oprávněný pocit, že nejenom vykonávají to, co jim řekne jejich vyučující, ale že se skutečně můžou podílet na rozhodování. Není to o tom, že by žáci museli rozhodovat všechno, nebo že by celý projekt museli vést jenom žáci, to ani není možné v mnoha případech, ale měli by mít podíl na rozhodování a měli by věřit v důsledku, že to, co se děje, tak mohou s tím spolurozhodováním ovlivnit. Tak měla by to být výuka, která je kooperativní, protože spolupráce umožňuje výměnu názorů a porovnávání různých variant řešení. Tak tady taky vidíme, že žáci spolupracují na řešení. Měla by to být akce, která se neodhrává, pokud možno jenom za zdmi školy, ale která se snaží v rámci možností za hranice školy vykročit, zapojovat komunitu. Tady je jasné, že jde o něco, co třeba na prvním stupni se ještě nemusí úplně projevit, ale může to být potom výzva pro související výsledek učení na stupni druhém. No a jak jsem řekl, vlastně všechny ty výstupy, které tady máme, předpokládají mezioborový přístup, spolupráci vyučujících z různých předmětů napříč celou školou. No tak se pojďme podívat, s čím očekávaný výsledek učení souvisí. Tak na jedné straně samozřejmě souvisí s klíčovými kompetencemi. Klíčové kompetence jsou v novém RVP nadefinovány výrazně odlišně než ve starém. A vlastně náš výstup souvisí s celou řadou výstupů, které se jich týkají, zejména pak z výstupů výsledků učení týkající se kompetence k občanství a udržitelnosti. To je, myslím, zjevné, že žáci tady musí přemýšlet trochu o budoucnosti, aktivně se zapojují, něco zkouší a samozřejmě něco dělají. Ale také kompetencí k podnikavosti a pracovní, protože žáci musí přemýšlet o tom, jak věci udělají, jestli k ně mají potřebné zdroje a samozřejmě chtějí svůj projekt také realizovat a naplnit. Stejně jako na klíčové kompetence, tak náš očekávaný výsledek učení navazuje i na výstupy z jednotlivých oborů. Tak samozřejmě se nabízí z
Člověk a jeho svět a zajímavá souvislost je i s informatikou, protože vlastně žáci se na konkrétním příkladě vlastně učí plánovat, navrhnout posloupnost jednotlivých kroků. Ale měl bych zmínit i návaznost, která jde napříč ročníky a která vlastně propojuje tento výstup s podobně formulovaným výsledkem učení na úrovni 9. ročníku, kdy se předpokládá, že žáci také realizují nějakou akci, ale už ve větším měřítku. Tady můžeme chápat, že ty výstupy vlastně jsou formulované tak, aby gradovaly, aby žáci v průběhu základního vzdělávání tak získali přinejmenším dvě takové zkušenosti. No, ta první byla jako nižší schůdek a ta druhá byla jako schod, který následuje. No a jakým způsobem potom se tady s takovýmhle výsledkem učení vyrovnat? Tady zase připomínám, že se jedná o možnost doporučení. Myslím si, že tou formou, ke které to nejvíc směřuje, tak je žákovský projekt. To znamená nikoliv otázka jedné hodiny nebo jednoho dopoledne, spíš či ta kontinuální práce trvající flexibilně v průběhu měsíců či roku. No a s tím souvisí to, že tak jako u jiných projektech, že dost možná velmi špatně se vystačíme s tradičním hodnocením, i když samozřejmě určité znalosti tady ve hře můžou být, ale to klíčové, co asi bude, tak je to, co se vlastně týká zapojení žáka do projektu. To, jestli přicházel s nějakými nápady, to, jestli se zapojoval do plánování s žáky, to, jestli se skutečně aktivně zapojil do realizace dohodnutého záměru, to je asi to, k čemu by měl dostat zpětnou vazbu. No a konkrétní příkladů může být celá řada, o některých už tady byla řeč, tady například ukazuju poměrně rozšířenou praxi budování hmyzího hotelu na školách, tak vlastně jako takový příklad malého, ale realistického opatření na školním pozemku. No a jakým způsobem si tu práci naplánovat v průběhu toho celku? Zase asi budeme uvažovat mohli bychom uvažovat o rozdělení toho celku takových tří hlavních částí. V první, kdy žáci budou diskutovat o souvislostech mezi tím, co se v jejich škole odehrává, v jejím okolí, co má jaký vliv na životní prostředí. Tady třeba vidíme příklad, jak si kreslí myšlenkovou mapu, aby si uvědomovali souvislosti mezi provozem školy a životním prostředím. Pak by asi měla přijít fáze, kdy se budou rozhodovat o tom, do jakého projektu se vlastně pustí, co vlastně chtějí realizovat. No a pak přichází poslední fáze, kdy by to měli udělat a klíčové součástí, kterými je ohlédnutí na celou akcí a oslava. Tady k tomu několik doporučení. Je velmi, velmi důležité, aby ta fáze volby projektu byla skutečně něčím, co zůstane i v rukou žáků. Je jasné, že tady vyučující musí zvážit a zvažovat realističnost celého záměru, protože asi bude chtít, aby to dopadlo dobře, aby ten záměr neskončil na půl cesty a neskončil zklamáním. Samozřejmě i smysluplnost celého záměru, ale nicméně nemělo by to být tak, že vyučující anebo jiný dospělý vlastně prosadí to, co by se mělo udělat, protože jim to připadá fajn z hlediska školy. Pokud se to tak stane, tak velmi často hrozí to, že žáci vlastně ztratí motivaci na tom projektu a přestanou mít pocit, že to je v jejich rukou. No a pak to na ně nemá ten dopad, který by mohlo mít. Takže role žáků při volbě projektu, ale potom i v dalších fázích projektu je důležitá. Zase nemělo by se stát ani to, že žáci ten projekt ztratí ze svých rukou v průběhu. Někdy třeba jsem zaznamenal zkušenosti, že žáci naplánovali projekt, ale potom třeba vedení obce jim s tím chtělo v dobré víře pomoct a tak vlastně to udělalo za ně. No a opět, ten výsledek vlastně z hlediska žáků nebyl šťastný, protože oni pak měli pocit, že o to přišli, o tu práci. No a samozřejmě platí i to, že žáci by měli být, pokud možná všichni, zapojení do řešení, ale současně třeba jim tady dávat prostor k tomu, aby si našli svoji roli. Aby to nebylo tak, že budou úplně mimo, ale na druhou stranu, aby nebyli nuceni dělat něco, co opravdu dělat nechtějí. Že by tam mělo být nějaké hledání rovnováhy mezi tím, jakou formou se zapojí do toho projektu. Existuje celá řada různých zajímavých materiálů a programů, které nám mohou pomoci s tímto výsledkem učení. Myslím, že asi nejrozšířenější a nejznámější je program Ekoškola, nejrozšířenější program environmentální výchovy mezinárodně i u nás.
Ekoškola předpokládá vznik ekotýmu, to znamená, je primárně určená spíše pro skupiny studentů, skupiny žáků, kteří pracují v týmu s učitelem či s jinými dospělými. My bychom potřebovali něco, co zapojí byť v různé míře všechny žáky, ale každopádně ekoškola nám v tom může poskytnout důležité zázemí, rámec, vedení a samozřejmě i celou řadu materiálů, které jsou k dispozici ke stažení na webu ekoškoly. Tak určitě doporučuji podívat se. Určitě můžeme najít i zajímavé materiály zahraniční, třeba tady ty v rámci portálu na webu Synapses. No a na závěr taky samozřejmě odkazuji k souvisejícím přednáškám na našem webu a nebo k dalším publikacím, zejména pak výborné publikaci Hájková, Hušková, Kulich. Učíme se místem, kde je řada příkladů projektů realizovaných jednotlivými školami. No a na závěr mi samozřejmě dovolte poděkovat za zpětnou vazbu, připomínky, fotografie, ale samozřejmě i za podporu celého projektu. A chtěl bych poděkovat i vám za trpělivost a těším se na viděnou na některé z dalších přednášek. Naschledanou.